Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je vám již dobře známý Ivan Kratochvíl, takže ho nebudu ani moc představovat. Ivane, vítej, já jsem rád, že zase po nějakém čase tady vedle sebe můžeme ve studiu sedět a povídat si, protože jsou to vždycky s tebou krásný pořady a příjemně se mi s tebou povídá. Děkuji za pěkné přivítání, krásný dobrý večer nebo podvečer těm, kdo nás poslouchají, a já jsem rád, že se vidíme a slyšíme. Zatím. Jaký zatím? Vidíme a slyšíme, tečka. Takže, my jsme byli odsouzení, já konkrétně jsem byl odsouzený, Svobodné rádio už má až do, myslím, 7. nebo 8. října povinně podle rozsudku ten rozsudek vyvěšený na našich hlavních stránkách. Potom to vyndáme. Nicméně mě ta podmínka trvá. Ty jsi byl zatčen daleko přede mnou. Ano. Pořád se to táhne. Máš nějaký nový informace? Nebo děje se něco nového? Děje. Protože v podstatě to vyšetřovali 2 roky. Pak to teda policie uzavřela, celý ten pátrací proces, předala to státnímu zástupci. Státní zástupce se v tom zhruba 3/4 roku nějakým způsobem snažil zorientovat a vrátil to zpátky policii k došetření. Takže teď jsme v podstatě tam, kde jsme byli na začátku, akorát, že jsme o 2,5 roku starší, takže zase začínají kolečka různých výslechů a dalších různých těch znaleckých posudků a takových věcí. Takže, abych tomu rozuměl, celou tu dobu ty nemohli dokázat terorismus, jak jsi byl původně obžalován, takže teďka hledají co možného jenom proto, aby si byl přece jenom odsouzený. No, určitě to půjde i přes ten terorismus, to samozřejmě budou se snažit vyslýchat každého, koho jsem za těch minulých 10 let potkal, jestli náhodou se mu neřekl něco, co by se dalo použít, jako to, že opravdu jsem kapoditu ty kapy. No a ještě k tomu mi tam přiflákli tu pedofilii, takže to jde samozřejmě i tímhletím směrem. To je neskutečný. Jo? Jak na to vůbec přišli ty a pedofil? To... Ty jsi na mě nic neskoušel. To by byl asi gerontofil. Gerontofil. No, nedávno jsem se bavil s jednou důstojnou dámou, která pracovala na jistém ministerstvu zahraničí. A taky takhle se ptala, co a jak, a co moje kauza, a tak si to říkám. A ona věděla teda to, co bylo v novinách, to znamená ten terorismus. A říkala mi, no... Tak jako připravte se na to, pane inženýre, že ještě budete uvolněný z pedofilie. A já na ně koukám, říkám, proč myslíte? No, protože když na vás nic nenajdou, tak na vás vytáhnou tohle, s tím počítejte. To je to... Říkala ještě předtím, když jsi byl na to. Ne, to mi říkala, je to tak měsíc zpátky, ona akorát nebyla v obraze. Jo. Ty už jsi byl vyšetřovaný kvůli tomu. Ano. Dokonce jsem byl i na tom, na, u doktora. Jo. Já vím, o to jsme se bavili, no. Je to něco strašné. Mě jako překvapilo tohle, že člověk, který pracoval na ministerstvu zahraničí, jo, ne zrovna v malé pozici, tak mi tohle to řekne, aniž by teda znal tuhle tu jako podobnost tý naší kauzy. Takže v podstatě tenhle ten postup, který je, řekněme, pro většinu obyvatelstva zdrcující, který prostě s mojí manželkou
šíleným způsobem zamával, a nejenom s ní, že jo, i s dcerou a no, se sestrou a prostě ženský tyhle to prostě berou emotivně. Ano, berou úplně jinak, tak jako... Ale teď mají zkušenosti přeci, tak to vědí, že to je nesmysl. No dobře, no ale co kdyby náhodou, víš, ten červíček no, tam... Ale že ženský myslí jinak. No, ten tam to... No. Nicméně mám ženy rád, miluju je a jsem vděčný za každou službu, za každý úsměv, za to, že jsou. No tak to já to říct nemůžu. Protože já, když vidím některé ženy, tak se mi otevírá za prvé kudla z kapse a za druhý se mi zvedá kufr. Já, když vidím paní Pekary Adamovou a její vejšplechty, anebo tu Olgu Richterovou, Blankšádlovou, Němcovou a vůbec ty naše super geniální mozky, dámské mozky v politice, tak úplně říkám, mi ztrácím chuť, abych se na ženský koukal, jako na takovýhle. To ani nejsou snad ženský. Vladimíre, já vím, no, je třeba brát do úvahy, že Gaussova křivka je základní zákon vesmíru a vždycky tam budou 4% takový a 4% takový. Věnujme se té střední vrstvě, která ano. se dá kultivovat a která může kultivovat já nás. Já bych to řekl normálně, dívejme se na ty normální ano. ženský, normálníma. Který jsou nádherný. Přesně tak. Tak necháme ženský ženskýma. Ano. A půjdeme na další věc. Promiň, že ti skáču do řeči, ještě než zapomenu. A jo. Já bych chtěl strašně poděkovat jednomu človíčkovi, který se narodil v Čechách, nebydlí v Čechách, bydlí v Norsku. A představ si, že ze vzdáleného Norska až buchy tamhle od polárního kruhu mi přišel balíček s rybičkama. Klobouk dolů, padla mi brada. No a oni to vydrželi, nezapáchali? Nezapáchali, čiče, byl ještě zmrzlý. Opravdu jako profesionálně perfektně odvedená práce. To je opravdu dárek s velkým D. Ano, to jo. Tak nám Milan Zadělák, ten váleční zpravodaj, který tady u nás vystupuje, a zase ho budu zvát, tak taky skvělej kluk, tak on je mimo jiné rybář a chodil taky, nebo jezdil do Norska na ryby, tak Soně dostala od něj z Norska tu tresku, uloveno taky zmrzlo ještě a to. A já nejsem milovník ryb, já ryby chytal, napsal jsem o tom dokonce knížku. Jo? No jistě, můžeš si to najít v archivu, jmenuje se to Kouzlo vodních pár. A je to knížka o rybaření, už já jsem dlouho chodil na ryby a ty moje zážitky a příroda a tak dále. A takže já jsem nachytal spoustu ryb, ale nikdy jsem je moc nejet. Já jsem vždycky totiž říkal, stejně jako můj táta, že nejlepší jídlo je protlačený přes prase. Dobře, ale tohle to byl dárek, já to byl dárek od srdce a já strašně děkuju jemu i jeho ženě, která určitě na tom taky odmakala kus práce. Jo, je to krásný. A je to nádherný. Rybičky, no. Nevíš, co to bylo za druh? Nevím, byla to ryba, bylo to bílý. Já totiž jsem z Norska jednou dostal zase od mýho spolužáka, který tam taky byl na rybách a podařilo se mu chytit do tom Norsku rejnoka, toho malýho. Jo, takže mi ho dal a tak jsme ho teda ochutnali a ono to má takový kostičkovatý maso, člověče, když to krájíš, tak se to rozpadalo jako na kostičky. Aha. A nemělo to jinak moc kosí, já nesnáším ty kosti v těch ryb. A docela to bylo dobrý. A jinak, když jsme u těch ryb, tak co takhle uzenej úhoř? Jedz to někdy? Hele, ti říkám, já jako nejsem na tohle to, pro mě to byl dárek, za který jsem poděkoval, jako pro mě to je prostě, jsou druhý Vánoce, jo? Já, že právě jsem neměl kapitální úrovek, nějakou štiku ohromnou nebo to, ale měl jsem kapitální úrovek a je to popisovaný v té knižce úhoře ohromnýho, ale to jsem nešel na úhoře, já jsem šel na sandáty a chytil jsem i úhoř, který měl 157 cm
a byl takhle tlustej. A já jsem to chtěl upálit cigárem, jsem se na to štíčil šáhnout a ten kamarád, co jsem dělal, ty vole, to je tak dobrý, když se to vyudí, tak jsem to dal kamarádovi vyudit a opravdu to bylo dobrý, člověče. To byl nejlepší ryba, která mi nejvíc chutnala, ale necháme ryby rybama. Slyšíte to, jo? Řekněte slovo ryby před rybářem a půl hodiny se nedostanete ke slovu. Přesně tak. No, ale jenom to je, to si dělám reklamu teďka, aby si lidi pustili v tom tvojí knížku. Tvojí knížku, můžou si ji i objednat. Audio knihu tedy. Tak, ale Ivane, já jsem tady měl tenhle ten týden slovenského politika pana Marčeka a on mi dal v podstatě ránu do vazu. A tím, co mi řekl. No. On říkal, že on zakládal Stranu republika, která se potom zvrhla a vyloučili ho, protože má úplně jiné názory. Ale oni prý, ti politici, bývalí kotlebovci, tak zneuctili a neuznávají Slovenské národní povstání. Tvrdí, že to byli banditi, kteří jenom okrádali vesničany a znásilňovali ženy. Já jsem tam nebyl samozřejmě, ale vždycky jsem bral Slovenské národní povstání jako odpor vůči nacismu německému, fašismu a vůči fašistickému slovenskému štátu. Takže se divím, že Slováci, jak ty vnímáš jako voják a znalec Slovenské národní povstání, který teďka v srpnu mělo výročí? Slovenské národní povstání mohlo být největší, nejsvětlejší a nejdokonalejší tajnou operací druhé světové války. Bohužel se to nepovedlo. Nepovedlo se to díky tomu, že východoslovenské divize dřív, než stačily odejít z kasáren, tak byly odzbrojeny Wehrmachtem. Na tom to skončilo. Jinak opravdu bylo to byla grandiózní akce, která byla perfektně připravena. Bohužel jsme v Československu, tak toho někdo vykecal. A to, co bylo poté, když se tohle nepovedlo, nicméně Slovenské národní povstání bylo vyhlášeno i přesto, že východoslovenské divize byly odzbrojeny, to znamená, nebyl tam ta možnost přímého vstupu Rudé armády přes Slovenska. Přes Duklo. No, přes Duklo, tam přes východ. Tak přesto postalo, v podstatě půlka Slovenska povstala. Ano. Jako těžko může někdo vykládat něco o banditech a o znásilňování, tam normálně proběhla mobilizace. Ty lidi dobrovolně se nechávali mobilizovat v rámci slovenského národního povstání, dodávali se tam zbraně letecky a ozbrojovali se tyhle lidi a bránili si svoje území, chtěli ho ubránit do doby, než přijde sovětská armáda. To se samozřejmě nepovedlo, takže ty jednotky, které byly zatlačeny do hor, odešly do hor a přišly na partizánský způsob boje. Tam šlo o to, aby vydrželi prostě toho půl roku nebo tři čtvrtě roku, než přijdou pravidelná vojska. Někomu se to povedlo, někomu se to nepovedlo. Nicméně po těch horách, samozřejmě ty, kteří běhali po horách, tak pak byli bez zásobování, takže ty byli odkázáni na to, co dostanou od těch vesničanů, od těch domečků, těch chudých vesniček, které byly v těch chotárech tam prostě rozmístěný a těm lidem v podstatě viseli na krku. Ale oni to nekradli, oni, co jsem se dočetl. Ale samozřejmě, oni jim to dávali. Vymlátili tam spoustu lesní zvěře, že jo? Lesníci taky v podstatě nad tím svým způsobem přivírali oči, protože pokud by to byl lesník kolaborant, tak už podle toho, že mu tam chybí vysoká, tak už musel vědět, kolik tam má, protože to se dá spočítat, jo? Kolik tam má hladových krků. Takže mluvit o slovenském národním povstání jako o něčem negativním, mně se otvírá kudla v kapse a to jsem Čech. Já jsem taky Čech, ale narodil jsem se v Československu. Mám na Slovensku spoustu známých, výborných hosty. A Ivane,
přesně totéž, já když jsem četl v těch historických análech, protože já mám rád ty historické materiály, tak o tom, já to nebudu říkat německy, řeknu to česky, co jsem se tam dočetl, protože to bylo v německých novinách, tak oni právě toto psali, fašistické noviny pod německou kuratelou, že jsou ty povstalci, že jsou banditi, a že znásilňují přesně to, co říkají tyhleti, podle Marčeka to říká Uhrík a Mazurek. Já teda nevím, ale věřím panu Marčekovi, že by si to nevymyslel tohle. Tak přesně to se psalo v těch novinách. Tak umí si vysvětlit, že Slováci, to je to samé, jako jsou lidi, a teďka jsme, pak se ještě k tomu vrátíme, ale který zpochybňují pražské povstání, dostaneme se k tomu taky. Takže jak ty hodnotíš jako voják, který si, jak jsem se dozvěděl, jak jsi si na sebe prásku studoval vysokou školu vojenskou na Slovensku? Ano, v Liptovském Mikuláši. Tak jak se ty díváš teď po těch letech pořád na Slovenské národní povstání i po tom změně režimu? Jako změna režimu, nezměna režimu, prostě Slovenské národní povstání je jedna z obrovských pozitivních událostí druhé světové války a je to jedna z věcí, která v podstatě z mezinárodního hlediska obnovu Československa jako státu v podstatě podpořila. Protože kdyby nebylo Slovenské národní povstání, kdyby nebylo pražské povstání, kdyby nebyla vláda v Londýně a kdyby nebyly československé jednotky, které šly ze Sovětského svazu, tak jsme taky nemuseli být. Ano. Jo? A tohle to všechno, to úsilí těch lidí, kteří prostě šli a riskovali a položili i svůj život za tuhletu zemi, to všechno je v důsledku všech těch akcí je to, že pořád jako země existujeme. I když už dávno nejsme soběstační, dávno nejsme úplně suverénní. V obě země, ale pořád jsme. Ano. A pořád jsme i z mezinárodního hlediska jsme stejně, i když oficiálně to není pravda, tak stejně jsme vnímaní jako jeden celek. Teď i na tom OSN, když tam šli o nějaký tam se nějaká stanoviska, tak nakonec vystupoval Pavel s Čaputkou dohromady. Protože stejně jsme z hlediska globálního řízení jsme považováni za jeden celek. Z hlediska koncepce obecné bezpečnosti jsme jeden celek. Momentálně roztržený vejpůl, ale byli jsme roztrženi na základě vnějších tlaků, nikoli vnitřních. Ne, na druhou stranu, když jsem se bavil se svými slovenskými přáteli, a to jak z médií, tak i z politických scény, tak oni jsou šťastní za to, že po tisíciletí mají konečně svůj vlastní stát. Ale jsou tací, samozřejmě jsou tací. A většina Slováků je šťastná, že mají vlastní stát. Pardon. Já si myslím, a to se zeptám na tebe, Slovensko díky slovenskému národnímu povstání, aspoň tak já to vnímám, je považováno za vítěznou mocnost. Kdyby nebylo slovenského národního povstání, tak by byla poraženou zemí a měla by potřebu, nebo nutnost, nebo povinnost válečných reparací. Je to složitější. Slovenské národní povstání je slovenské, protože bylo na Slovensku, na území Slovenska, ale Slovenské národní povstání bylo akcí československého odboje. Ano, byli tam i Češi. A bylo to řízení, samozřejmě to řízení bylo z Londýna i z Moskvy, československé. Byla to československá akce a bylo to vnímáno jako Československo. Vítěznou mocností, mezi vítězné mocnosti z druhé světové války je Československo. Ano. Kdežto protektorát Bemen Umeren a slovenský ludácký štát jsou poražené mocnosti. To je třeba si uvědomit. Pokud budeme vystupovat jako Československo, jsme hrdou součástí
proti fašistické, proti nacistické koalice, patříme mezi vítězné mocnosti. Pokud budeme hrdě oddělení jako slovenský samostatný štát a protektorát Bavarian und Mähren, tak jsme poražené státy a v tom případě na nás jsou vypsány reparace. Ano, zatím teda my jsme mezi tím vítězní státy, ale ono to... No teď jsme s takovým politickým intermezzo, takovým mezi to, protože Evropská unie, která v podstatě je postavená na nacistických základech, kterou vytvářeli... Ideologové Evropské unie byli nacističtí ideologové. Ano. Ty to vypracovali. Ty to vypracovali a úředníci byli z vyšších vrstev Třetí říše, tak jsme tlačeni do této pozice dvou rozdělených částí. Ale pokud chceme navazovat na pozitivní historii našich národů a našeho území, našeho státu, tak musíme se vrátit zpátky do Československa. Protože pokud se to neudělá, dobře, my nějakým způsobem, jako Čechy a Morava, na české země, přežijeme jako jakýsi nástupnický stát zemí koruny české. Budeme se motat někde kolem 10 milionů, budeme přežívat horko těžko, budeme viset někde na ocase celosvětových žebříčků, ale Slovensko jako takové zanikne. Protože v okamžiku, kdy Slovensko nebude drženo pohromadě zvnějška, má silnou maďarskou menšinu, která zhruba odhaduje na třetinu, která samozřejmě pod podporou toho Maďarska pravého, toho centrálního, se bude snažit připojit zpátky do Maďarska, takže v okamžiku, kdy... Horní Uhry. Ano, kdy tyhle ty tlaky mezinárodní je nebudou držet od sebe, tak oni se spojí, to je to samé, jako Maďarsko chce podkarpatskou Rus, to je to samé, jako Maďarsko by strašně chtělo rumunskou Sedmihradsko, protože tam jsou silné maďarské ty a máme tady silný velký maďarský mocné Uhry, které zase budou destabilizovat Evropu, ale to zabíhám dál. A buď celý Slovensko padne Maďarům zpátky, tak jak to bylo v historii, anebo padne ta maďarská část a ten zbytek, ty hory nahoře, připadnou Polsku. Ale k tomu, že by existoval samostatný slovenský stát, přestože půlka mý rodiny je slovenská, říkám to otevřeně, ta šance, že by Slovensko jako samostatný se udrželi, není. Není. Na to je příliš malé, a to má příliš málo obyvatel a nemá historické kořeny. Nikdy tam na území Slovenska nebyl státní celek, nebyl tam státní útvar. Snažili se o to tisíc let, ano. Jo? Ale Ivane, teď jsme u dalšího problému. Týká se to Ukrajiny samozřejmě. Mm-hmm. Já jsem četl takový politologický úvahy o tom, jak dopadne válka na Ukrajině. Ano. Za prvé, co říkáš na to, že jsem viděl video z americké televize, kde hovořil nějaký americký generál, když se ho ptali, jestli může Ukrajina vyhrát válku s Ruskou federací, s Ruskem, tak ten generál řekl, vemte si jenom obyčejnou matematiku. Kde bude brát lidský potenciál, když jsou malí proti velkému Rusku? Ale tak jsem četl, to je moje otázka na tebe, že Ukrajina že by to mohlo dopadnout tak, že se Ukrajina rozdělí. A teďka tam bylo uváděno, že není vyloučeno, že část podkarpatské Rusy by mohla připadnout Slovensku. Že jsou tam takové tlaky místních obyvatel.
samozřejmě by byla rozdělená, tam Maďarsko by tam si zabralo kus. Podkarpatská Rus je příliš malá na to, aby se ještě dělila dál. A ta maďarská menšina je rozmístěna v podstatě po celé Podkarpatské Rusi a Maďaři tam provádějí osvětovou činnost už několik let. Ano, dávají jim třeba maďarské pasy. Tak, dávají maďarské pasy. Takže nehledě na to, že Podkarpatská Rus má, řekněme, hodně podporovatelů myšlenky být součástí Československa. Ano, tam jsou takové... Československa, taky, ano, nikoli součástí Slovenska. Oni proti Slovákům mají dost velké výhrady a to, co se je postavené na Podkarpatské Rusy, mosty, radnice, školy, železnice, to je z dob Československa, ano, ale to tam stavěli Češi. Já vím, můj děda tam byl taky na Podkarpatské Rusy nakomandován jako vedoucí pošty, jako bývalý francouzský legionář, takže tam strávil rok a protože sloužil potom po válce Masarykovi v té jeho gardě, tak tam zoufale dopisy psal, aby tam nemusel být, takže po roce ho nakup vrátili do Čecha a byl vedoucí oficiál v poště na Benátkách na Lízerou, což je kousek od Sary Boleslavy. No tak. To měl chudák, které jako vůbec se mu nedivím, protože on se tam nedomluvil. Jo? No, to? Nedomluvil. Ano, nedomluvil. Protože to nářečí, které je tam používáno, jako, a tenkrát že sdělovací prostředky nebyly, takže ta jazyková bariéra byla velká. Děda se domluvil, naučil se, když byl ve Francii, tak se naučil francouzsky, protože byl v Gulagu, tak se naučil rusky, a protože žil v Rakousku, Uhersku, tak uměl německy. Jo. No, ale neuměl rumunsky. Nedomluvil se tam, ano, to říkáš. Neuměl rumunsky, neuměl maďarsky. No. Ale vraťme se zpátky k té Ukrajině, to, co říkal ten generál americký. Jméno si nepamatuju. No, to není podstatné. Tohle to platilo v podstatě v začátcích SVO, jo, té speciální vojenské operace. V ultimátu Rябkova je jednoznačně stanoveno, že se jedná o denacifikaci a demilitarizaci celé Ukrajiny. Je to kvůli tomu, že z Ukrajiny je to kousek na strategická místa rozmístění strategických sil pozemních raketových. Jo. Z té Ukrajiny je tam kousek a další věci. Ukrajina v podstatě do toho 14. roku ekonomicky spolupracovala s Ruskem, měli tam úzký vztahy, měli extra, co se týká cel, zrušení a tohle, to tam všechno fungovalo. Po Majdanu všechno tohle to bylo zlikvidované a začala v podstatě demolice Ukrajiny, řekněme to takhle postupně. Jo, nejdřív ekonomická, pak se to začalo politizovat na to, že kdo mluví rusky, přestože tenkrát rusky mluvilo 80%, v podstatě rusky umějí všichni, nebo uměli všichni, ale ruština jako taková byla rodným jazykem nějakých 60-70% obyvatel Ukrajiny. To už dneska se nepřiznává. Ale oni tam mluvili všichni rusky. Ale mluvili všichni rusky. Ale kdo byl rodnej Rus a nehodlal přestat mluvit rusky, tak toho zastřelili. Genocida jak hrom. Takže reakce Rusů je taková, že oni jsou ochotni zahájit kdykoliv jednání, ale jednání o tom, jakým způsobem se provede denacifikace a demilitarizace Ukrajiny jako celku. Yeah. Takže to, že by Rusko si kousek odlouplo a na zbytku, ať si každý dělá, co chce, to v žádném případě na tohleto, aspoň podle těch signálů a těch podkladů, které já mám k dispozici, to nehrozí. V současné době, přestože Ukrajina několikrát mobilizovala, ty počty si říkal, ta válka už dávno není o tom. Můžeme mluvit o tom, že zhruba 15-20% jednotek jsou neukrajinci, to, co je tam na té frontě. A nejsou to jenom dobrovolníci z celého světa, už jsou to i lidé, kteří, když chtějí mít
rychlý postup v armádě, tam musí mít vojenské zkušenosti, takže si berou takzvaně dovolenou a jdou na půl roku, na rok na Ukrajinu, aby získali zkušenosti a aby měli za sebou tuhletu válečnou praxi. Jo? A to nejsou jenom Poláci, to jsou i další národy a národnosti. Poslední čerstvý průšvih, abych mluvil slušně, je to nějaké 3-4 dny, trefili se do německého tanku Leoparda 2 a přežil jeden, já jsem to čet. Čet to. Takže nemusím to opakovat. A že jeden, který mluvil německy, aby Nick Chiesen volal. No. A nakonec tady potom zemřel, to znamená, že tam byla v tom německém tanku byla německá posádka. Byla tam německá posádka a byla to posádka, která evidentně, neřekli všechno, evidentně nebyli to prostě lidi, kteří přišli na Ukrajinu se nechat naverbovat. Dobrovolně. Byli to prostě... No, jenomže já jsem četl zároveň našem mainstreamu, že tohle ta zpráva je hoax. V našem... Že to není pravda. Ano, když si koukneš na naše zprávy, tak tam zjistíš dokonce, že minulý týden, když se trefila raketa do Sevastopolu do velitelství Černomorské flotily, takže tam zahynul velitel Černomorské flotily a ten velitel Černomorské flotily provedl zmrzlých stání. Včera byl na velitelském shromáždění o Šujgova a protože samozřejmě naše mainstream začal říkat, že je to fake, protože to jsou staré záběry, tak dneska tenhle ten človíček předával medaile na nějakým sportovní soutěži, aby ho viděli, že opravdu živej. Je opravdu živej. No, já jsem četl právě, že oni udělali ty Rusové s nějakou konferenci, kde tam byl a že tam seděl, ani se nepohnul, že do věci byl vůbec živej, jo, a takovýhle věci. No to bylo velitelský shromáždění, tak jako na velitelském shromáždění, který řídí minister obrany, těžko budeš poskakovat, kouřit, bavit se sousedem a tak dále, že jo. To do vojenské etikety jaksi nepatří. No. Takže, a co se týká těch, samozřejmě, každá strana vybírá si informace, aby zdůrazňovala svoje zájmy, nicméně je třeba zachovávat určitou objektivitu a to už dlouho na našich městech nevidíme. No přesně tak. Víš, mě strašlivě vadí jakákoliv válka. Já jsem byl naštvaný za minulého režimu, když se válčilo v Angole, protože já jsem, a napsal jsem potom knížku Osud legionáře, já jsem zažil od dědy spoustu vyprávění, co to bylo v té první světové válce, kterou prožil. A můžu přiznat, že když tam hovořil o tom, jak mu umíral kamarád, který měl špatnou plynovou masku a umíral na potravu plynem, a tak měl slzy ve očích, že to byl jeho největší kamarád tam, co spolu stáhli z jedné vesnice, tam byli odvedeni. Tak od té doby já nenávidím každou válku a nenávidím i tuhle tu válku, proto taky mě vůbec nevadí, že mě označují, že jsem jako chcimír. Já jsem chcimír, protože já nechci, aby se válčilo. Ale Ivane, vysvětlí mě i posluchačům jednu věc. Je to speciální operace. Nedávno prohlásil, myslím, že Šojgu, že Ruská federace nevede speciální vojenskou operaci proti silám Ukrajiny, ale proti 50 státům spřažených s NATO. Ano. To prohlásil. To prohlásil. Co pak tam těch 50 států posílá vojáky? Neposílá vojáky, posílá zbraně, posílá peníze. Víš, za každým vojákem, který je na frontě, který tam běhá v těch maskáčích se samopalem v ruce, tak stojí stovka dalších, která umožňuje, aby on tam mohl běhat. To jsou opravárenské prostředky, to jsou průzkumné prostředky. Hlavně prachy. No a samozřejmě ty lidi musí někdo živit, musí to někdo nakrmit, musí se to někde to, takže kdyby neměli
tuhle tu podporu, tak na té Ukrajině už dávno nemají s čím válčit. To je taky důvod, proč, když tam slavnostně vlítli za 3 dny, stáli u Kyjeva, pak se s velkýma ztrátama stahovali, protože zjistili, že nestojí proti ukrajinské armádě, ale stojí proti NATO. Hmm. A to už je jenom to, že se snaží nerozpoutat třetí světovou válku, která by byla strategickými jadernými zbraněmi. Ano, nic víc. Tak dělají věci, které jsou z vojenského hlediska nepochopitelné. Ano, protože jedou drony přes Černé moře, ty drony jsou řízeny z amerických průzkumných a velitelských stanovišť i z těch dronů, které jsou průzkumné, je to tam zabezpečované kosmickým průzkumem. Generál Mille, který ještě snad je jako předseda sboru náčelníků generálního štábu amerických, tak ten ukazoval, je to tak 14 dní, velitelské stanoviště, které je ve Spojených státech, který online řídí válku na Ukrajině. Takže Rusové v tomto směru mají pravdu. Oni opravdu válčí s celým NATO. To, že v těch maskáčích tam na tom bludě dotyku jsou především Ukrajinci, to je proto, protože Ukrajinci jsou v podstatě etnicky i kulturně Rusové, akorát mají dobře vymyté mozky, takže je to v podstatě občanská válka typu občanské války po první světové válce, rudý proti bílým, tak dneska to není bílý, rudý proti bílým, ale tak. Ale ten princip je naprosto stejný. No, já jsem tady říkal o tom, co říkal ten americký generál, jehož jméno si nepamatuju. Já, jakmile si to nenapíšu, tak ty jména zapomínám. A on právě říkal, že ty Ukrajinci to nemůžou vyhrát právě kvůli počtu lidí a počtu toho, a upozornil jednu věc. Ukrajinci už dělají druhou vlnu mobilizací a nahánějí ty rekruty všude možně. To není druhá, to už je... On říkal druhá. Rusové ještě nezačali, Putin ještě nezačal tu totální mobilizaci. On ji zatím nepotřebuje, protože jenom během letošního roku v rámci náboru dobrovolníků mu nastoupilo přes 300 tisíc lidí. Takže to, co při té první mobilizaci nabral nějakých těch 300 tisíc lidí, tak dalších 300 tisíc mu přišlo v rámci náboru dobrovolníků. Jo, takže on těch lidí tam má dost a tyhle ty lidi se teď do úmoru, do zblbnutí cvičí, trénují, aby z nich opravdu byli profesionálové na úrovni. Instruktoři jsou ti, kteří se už vrátili z té fronty, kteří už tam mají zkušenosti od začátku. Tak tyhle je školí. Samozřejmě ta válka se z hlediska vojenství přivedla obrovské změny. Teď je to tam samá kvadrokoptéra, samý drony. Jo? Spousta prostě ten styl válčení se změnil. Použití tankových útvarů a jednotek, to se taky změnilo. Ale zatím je to poziční válka, takže zatím to spíš připomíná první světovou válku. Válku, ano. A teď v odborné veřejnosti se čeká, kdy, jestli za týden, za 14 dní, za 3 neděle, tak každopádně bude to rudý říjen, že dojde k tomu, že se to pohne i co se týká územně. Nepředpokládá se, že se velké aglomerace budou dobývat čelně, protože to by stálo spoustu životů a Rusové zatím válčí takovým způsobem, že v podstatě nejsou, zdůraznu to, v podstatě nejsou vedlejší ztráty, takzvané kolaterální ztráty, to znamená ztráty mezi civilním obyvatelstvem. Jo? To neznamená, že tam občas jako k něčemu nedojde, ale když to srovnáme s válku NATO vůči Srbsku, kde bylo víc mrtvých civilů než vojáků. Když to porovnáme s válkou v zálivu s Irákem, kde
byly 100 tisíce. 1,5 milionu Iráčanů zemřelo při té válce. No. To jsem se dočetl na oficiálních zprávách. Jo, jo, tak prostě to je jenom absolutní naplněn. 300 tisíc dětí. No. Strašný, strašný. Ale teďka mi řekni, Ivane, já to jako největší tragédii, kromě těch bytečně mrtvých lidí, protože já jsem zásadně proti tomu, aby se lidi zabíjeli, tak tam v podstatě se jedná o bratrovraženou válku Slovana proti Slovanu. Ano. To mě nejvíc vadí. Já si pamatuju, že Bismarck kdysi, protože na Rusko se útočí, jak si správně před vysíláním řekl od Petra I., tam už byly ty snahy ovládnout Rusko, od té doby to furt pokračuje, tak on říkal Bismarck, že Rusko se nedá porazit. Rusko se může porazit jedině samo mezi sebou. Ano. A protože nehovoří se o tom, ale největší genocida za druhé světové války nepostihla Židy. To bylo 6 milionů mrtvých, strašné číslo. Ale bylo tady přes 25 milionů mrtvých Slovanů. Ano. Ne, a vůbec se to zatím neoznačilo jako genocida Slovanů. Ale Slovani byli pro Hitlera a pro nacisty byli nepřítel číslo jedna. Co říkáš na to, že teď, aspoň tak to vidím já, jako odborníka se tě ptám, ta válka jednou skončí, protože každá válka jednou skončí. Ale co ty následující generace Ukrajinců a Rusů, když v té rodině tam i tam budou mít spousty mrtvých? Nebude tam nenávist vůči sobě slovanských národů? V první generaci to bude těžký. V první generaci to bude velmi těžký. V dalších generacích pak už zvítězí ten racionální pohled. Je to otázka, jak bude vysvětlováno, jak k tomu došlo, příčiny a důsledky. Koukni se na Německo. Východní Němci v podstatě byli integrální součástí Varšavské smlouvy a do dneška, když porovnáváš názory bývalého východního Německa a lidí ze té západní zóny, tak jsou v mnoha případech naprosto protikladný. Protože v té východní části tam to bylo... V podstatě ta denacifikace byla prováděna jiným způsobem, než na západě. Na západě v podstatě ta denacifikace prováděna nebyla. Tak ono je to pofiderní i v tom východním Německu, protože například po věznění šestiletém generála nebo maršála Pauluse, tak maršál Paulus se rozhodl, že bude žít ve východním Německu v NDR a dostal tam státní vysokou maršálskou penzi. Ale kdo mu ji platil? NDR. Jo? Ano. On žil v NDR. On dožil v NDR. No to, že žil, ještě neznamená, že to... Já znám lidi, kteří žili v Opavě, protože Opava, jakožto Slezsko, když bylo Bemen umeren, tak Slezanem se nejdřív poklepalo po ramenu a vy jste Slezané, vy jste vlastně Němci a v okamžiku, kdy začala válka, tak tam odsaď byli lidi odváděni do Wehrmachtu, ne do SS, SS byli dobrovolníci, ale do Wehrmachtu, do normální armády a tyhle ty lidi dostávali důchod. Já si ještě pamatuju lidi, kteří dostávali důchod ze západního Německa, protože bojovali proti Rudé armádě a proti Československému odboru. Možná, že ta informace byla už mainstreamová, ale četl jsem v těch materiálech historických, že za vzděk, že on byl generálním svědkem v Norimberském procesu, Paulus, který hovořil proti Hitlerovi, proti Wehrmachtu, proti tom, takže on potom, aby vůbec přežil, takže byl v NDR a pochybuju, že by mu západní Německo dávalo do východního Německa. Hele, to je příliš vysoce postavená figura, tam se jednoznačně museli velmoci domluvit. Jo? Tak jako si velmoci vyměňovali rozvědčíky, tak jo, to jsou prostě věci na už velmi vysoké úrovni. Ale já vím o normálních běžných lidí,
kteří byli odvedeni do Wehrmachtu, tak opravdu ještě já si pamatuju, že ten stařeček, kterýho jsem tam potkal, tak se chechtal, že má důchod jak prase, protože on ho má ještě od Wehrmachtu a chodí mu ze západního Německa. No já zase mám jinou zkušenost, Ivane. Já jsem v 71. roce jsem hrál ten Pinchas a byl jsem na turnaji, mezinárodním turnaji v Erfurtu. A tam jsem se dal dohromady s nějakým klukem, který tam hrál Dedoron, Pinchas, já jsem ho porazil, on toho moc neuměl. To nevadí. Ale protože jsem uměl německy, tak jsme se začali bavit, on mě pozval do rodiny. A já jsem tam přišel do té rodiny a jeho otec neměl ruku. A já jsem byl mladý, blbej, tak jsem se ho ptal, Ježišmarja, kde jste přišel o tu ruku? On říkal, u Stalingradu. Bylo to v Erfurtu, v NDR. U Stalingradu. A beru na to důchod. Já jsem říkal, důchod berete ze západního Německa? Pane, odsud. Jo, protože Wehrmacht, říkám, Wehrmacht byla pravidelná armáda. To jsem zažil na vlastní kůži. Jo, to je naprosto v pořádku. Říkám, Wehrmacht byla pravidelná armáda. Jo, takže jak si to tam potom velmoci rozdělili, že tak, když oni byli ve východní, bydleli ve východní, no tak byli placeni z východního. Ivane, ale teďka ještě o tom, jak jsi říkal, že ta první generace těch Ukrajinců a Rusů to bude mít těžké. Můj táta přežil vlastní smrt, protože byl 21. ročník a ten, jak známo, teda my starší to víme běžně, ti mladí už to nevědí, tak ten celý ročník byl odveden násilím na práce do Německa. Totalansatz. Můj táta tam byl a protože dělal ve fabrice Siemense, tak když začali bombardovat, tak oni z ty ubytovny ještě s jedním klukem utekli a oni to měli zakázané. Ta ubytovna dostala přímý zásah při tom bombardování a všichni zemřeli a oni potom, ty Němčovři, chtěli tátu a toho jednoho kluka zastřelit pro neposlechnutí rozkazu. Naštěstí tam byl nějaký vyšší důstojník, že něco blbnete, my potřebujeme, aby tady dělali. A táta Němce nenáviděl do domorku kostí, taky před koncem války utek a šel pěšky na nákladních vlacích a tak dál, tak šel domů a schovával se, došel až do té Prahy a schovával se. Mýho dědu jako francouzského legionáře vyslýchalo gestapo, zmlátili ho tak, že málem umřel. A já to mám v sobě tak zakódované, že nemám rád Němce. Já se s těmi normálními lidmi bavím normálně. To jsem ti říkal, že jsem tam byl i v rodině. Ale nemám rád ten národ. Protože tvrdím, že ten národ je typ vůdcovský národ a že když tam se najde vůdce a zavelí, tak půjdu jako jeden muž. Nebude tohleto pro nás, a je to, jak já jsem se narodil po válce, nebude tohleto, Ivane, podle tebe mezi těma Ukrajincema a Němcema? Rusama. Teda Rusama dlouho, po generace se bojím. Já si myslím, že v druhé, v třetí generaci se to srovná, protože v okamžiku, kdy tady nebudou ty ideologické tlaky zvnější a ty děti budou normálně vychováváni v té normální sty, tak jako to pochopí, jo? Pak už se to nebude... Asi máš pravdu, protože ta moje averze vůči Němcům za to, co dělali mý rodině, dědovi, který jsem měl strašně rád, a tátu, kterého jsem měl ještě radši, tak moje dcery tam ještě tím byly načichlí, protože jsem to vyprávěl, ale moji vnuci, těm už je to putna. Takže asi ta třetí generace už bude... To už bude. Ale záleží, jaký bude vývoj. Tak. A teďka na závěr. Já jsem se tady bavil s panem Marčekem, který má styky s ruskou dumou a taky mu nadávají, že je ruský agent, když to není pravda.
Jo, to je, tady jsou sami agenti ruský, jo, tady je podle paní Pekarové 100 000 lidí na Václaváku. Jsou to všechno ruský agenti, jasně. Ruský agenti a chudák Rusko ještě... Podporovatelé Varšavské smlouvy, řekla paní Pekarová. Chápeš to? Podporovatelé... Ve svém důsledku, když to hodně přihnu, tak v podstatě má holka pravdu, protože Varšavská smlouva stála na silných národních armádách, které teda měly nějaké centrální velení, ale opírali se o silné samostatné armády. Jo, to znamená, že každý ten stát měl armádu, opravdu armádu, to znamená pozemní vojsko, letectvo, klasickou. Všechno, co tam má armáda mít, takže armáda, která je schopna samozřejmě se zohledním své velikosti provádět útok i obranu. Je prostě v první řadě zabezpečuje svoje území a pak může dělat všechno ostatní. Když to ty armády, které jsou dneska v NATO, tak jsou to mluvím o nás, o Slovácích a tohletém východním části, tak jsou to pomocné sbory, které jenom pomáhají a dělají servis těm velkým armádám, především armádě Spojených států. Já říkám, že my máme operetní armádu, jo. No, to... Která je na parády, ale to... Ale jinak... To jsou slouhové. Slouhové, no. Ivane, ty seš mlaďas. Ale, no tak, protože já jsem jako dospělý zažil 68. rok. A já od 68. roku, kdy nás napadly 5 států Varšavské smlouvy, jedině Rumunsko, Čaučesko, Rumunsko nás nenapadlo, tak jsem neměl rád Varšavskou smlouvu jako takovou. Protože jestli se armáda spřátelených států, jeden ze spřátelených států napadne, tak to nejsou spřátelené státy. Takže já jsem podporoval tuto demonstraci, ale určitě jsem nepodporoval Varšavskou smlouvu, protože jsem ji považoval za protičeskou. Já jsem se ti jenom snažil dát... Já vím, jak to myslel. Já jenom říkám, že protiváhy toho, co je NATO a co je Varšavská smlouva. Ty se koukáš na Varšavskou smlouvu z pozice študáka, který běhal po... Na 20. po Vinohradech u Rozhlasu. Tak, s vytřeštěnýma očima a lítali ti kolem hlavy kulky. Ano, lítali. To je samozřejmě legitimní pohled, nicméně dneska jsme moudří starci a měli bychom se na to koukat ze státnického pohledu a ten státnický pohled je výrazně odlišný. Ale já ti naprosto chápu, jako samozřejmě, když ti to začne bouchat za zadkem, tak první... 20 metrů ode mě zastřelí toho kluka, jsou ty fotky vidět, 20 metrů ode mě, my jsme leželi na zemi a on nestačil spadnout. No, říkám, jako vím, co to je, já jsem si podobný situace zažil na Donbase a jako je to, samozřejmě je to nepříjemné, nicméně já už na tom Donbase jsem byl starší, takže jsem schopen tohleto nějakým způsobem zpracovat, jo, když to v tobě je to obrovská rána z doby dětství. Bylo celý 20, víc. Tak. No, takže, a teďka, ale to je jedna věc, dneska musím říct, že já jsem cítil nenávist vůči všem státům, který nás okupovali tehdy. Protože jsem vlítý s vojákama. Ale dneska to je pryč. Dneska jsem moudřejší, takže se tě chci zeptat jinak. Každá válka je neštěstím. Já jsem se tady ptal už několika lidí a chci se zeptat i tebe. Až tady budu mít Jaroslava Števce, tak se budu taky na to ptát. Kdy, prosím tebe, podle tvýho názoru, skončí to nesmyslné zabíjení Slovanů navzájem na té Ukrajině? To skončí v okamžiku, až ruské tanky budou stát ve Lvově. A budou? Budou. Do roku 25 budou. My chci mír. Ano. Já taky. A podle těch chci válků, tvrdí, a to je moje otázka, ty tvrdí, že ti, kdo chtějí mír, tak chtějí porážku Ukrajiny, jo, protože ten mír by nastal jedině, kdyby se Ukrajina vzdala. Takhle to si to vysvětlují. Když to oni tam chtějí
posílat ty zbraně, chtějí tu válku, aby prohrálo Rusko. Teď jsme si řekli, podle amerického generála Rusko to prohrát nemůže, tak je pravdou, že ti, kdo tvrdí, například Robert Fico, teďka mají Slováci, Slováci před volbami, tvrdí to dlouhodobě SPD, tvrdí to spoustu lidí, jo, že je vždycky lepší jednat o míru, než se zabíjet. Myslíš si, že k tomu vůbec dojde, anebo to bude tak daleko, až zkrátka ten svět už nebude mít, těch 50 států už nebude mít, jaké zbraně tam posílat? Protože už nemáme, my jsme kompletně odzbrojení. My jsme kompletně odzbrojení, nicméně roztáčí se kola vojensko-průmyslového komplexu ve Spojených státech a snaží se o to i v Evropě, když Evropa padá na hubu, s prominutím, že to musím říct takhle, díky upraveným cenám energií, za což se nám jako Američani jako nechápu, proč to udělali, v podstatě si vrazili kudlu sami do zad, protože teď ten potenciál evropského průmyslu nemůžou využít, protože Evropa v podstatě upadá. Ano. Jenomže jim je to jedno, oni vědí, že to na té Ukrajině skončí, tak jak jsem řekl, to oni vědí. Tady jde jenom o to, aby umřelo co nejvíc Slovanů a aby co nejvíc na tom vydělali oni v zámoří. To je ten správný ten. Zastavit se to dá v okamžiku, kdy se dostane k moci ve Spojených státech Trump. Ten to několikrát za sebou prohlásil, že v okamžiku, kdy se stane prezidentem, do 24 hodin skončí válka. Protože ta válka opravdu je ze strategického hlediska mezi Spojenými státy a Ruskou federací. Víš, že ty to prodlužují jenom kvůli tomu odběru těch zbraní, jak jsi říkal, kvůli prachu, že jo? No. No, myslíš si, že tam nechají Trumpa vyhrát? Vždyť on vyhrál prý ty volby už posledně a oni to tam takhle zmanipulovali, že? Minule vyhrál, zmanipulovali volby a momentálně má 3 obvinění. No právě, je obviněný. Takže on je v podstatě v procesu, že stojí u soudu, takže těžko, když stojí u soudu, může dělat předvolební kampaň. Nicméně v té Americe ty tlaky jsou tak šílený, že v podstatě ten další vývoj je těžko předvídatelný. Když se koukneš, tak nikdo nějak se moc z těch amerikanistů se nějak nevyjadřujou, co jak dál, protože to je tak turbulentní, že 99% předpovědí nevyjde. Jo? Pokud vyhraje Trump, tak Amerika má šanci přežít jako Amerika. Pokud nevyhraje Trump, tak a to nejsem amerikanolog, jo? Tak je tam velká pravděpodobnost, když Trump nevyhraje, že Amerika se začne dělit. Začnou se rvát mezi sebou a v tom okamžiku tyhle ty velmocenské věci v Evropě a v Ázii začnou upadat. A nebo vyvolají válku. Tak. To je třetí možnost. Velikou válku. Vždycky to tak Amerika řešila. Jenomže to se bavíme o třetí světový. Ano, ale ono to nevychází tohleto ze Spojených států z toho Deep State. Ale všechno tohleto vychází od MI6 a od Rothschildu. No. Protože ty povládají Ameriku. City of London. Ano, City of London. Nebo zkráceně London City. Takže ti potřebují, ti ovládají Ameriku. To je všechno, je to od té Anglie. A co teďka řekli Angličani? Poslední otázka před přestávkou. Co říkáš na to, že ten anglický premiér, ten Sunak, nebo jak se jmenuje, tak prohlásil, že Velká Británie nebo Spojené království bude dodávat další zbraňové systémy dlouhého doletu s ochuzeným uranem. No, oni když to prohlásí, že budou, tak to znamená, že už je to na cestě. Ano, ano. Jo, a v poslední době, za poslední týden se dvakrát Rusové strefili do velkých logistických skladů, kde byly obrovské čmoudičky.
A je pravda, že od toho incidentu, to je nějaký 2 měsíce zpátky, kdy jsme se snažili zjišťovat, jak je radioaktivní mrak z té první dodávky ochozeného uranu, tak od té doby monitory nejsou veřejně přístupné, takže nemáme šanci tohle sledovat. Takže ono něco špatného to udělá, otázka je, nakolik se to rozptýlí, na jak velkou plochu, jak velké koncentrace se toho dosáhne. O tom bych se chtěl ještě trošku zmínit, mám informace nějaké, a teď si ale dáme přestávku. Vážení posluchači, a vy můžete už i teď na Ivana Kratochvíla psát dotazy, připomínky na telefon 731 720 756, a my se s Ivanem ve 8:45 s vámi rádi uslyšíme. Dobře. Je po přestávce a já ještě jednou zdravím vedle sedícího Ivana Kratochvíla. Ivane, ještě jednou ahoj. Ahoj a dobrý večer všem. Tak, dobrý večer vážení přátelé, vy, kteří jste vydrželi u počítačů. Než dáme prostor vašim dotazům, které tady už se objevují, a jich tady hodně, tak já mám, Ivane, ještě jednu otázku tady ze studia. No. Vy jako vojáci z povolání a vůbec, když by ještě byla normální armáda, tak jste určitě na útvarech měli dozimetry, ten Geigerův počítač, měřič. Existují Geigerův, Millerův se to jmenuje. Jsou tyhle ty přístroje přesné, anebo to jsou nějaké šmejdy? Každý přístroj má nějakou toleranci. Jo, u přístrojů, které jsou takzvaně skupinové, to jsou ty, kde ukazuje i ručička, takže rovnou koukneš a vidíš, kolik se naměřil, tak u těch, co si pamatuju, jednou za 2 roky to šlo na kalibraci, kde se prověřovalo, aby opravdu to fungovalo tak, jak má. Jinak každý voják měl svůj osobní dozimetr, který se vydával v případě ostré bojové pohotovosti, a ty byly slepý. Jo, to byly jenom vyloženě takové čočky, kterou měl v kapse, a že v případě, když prošel někudy, kde se předpokládalo, že radioaktivace zvýšená, tak pak, když přišli chemici, tak ty měli odečtové mašinky a každého si odpípli, aby zjistili, jestli dostal moc nebo jakou má dávku, aby věděli potom doktorům říct, co s ním mají dělat. No, proč o tom hovořím? Jirka Kobza, poslanec SPD, ho má ten, on je geolog. Ano. A vyštudovaný. Takže měřil někde u té vesnice, co bydlí. Já přesně nevím, kde bydlí. Tady říkali, že to je nějaká vesnice u Prahy. Mm-hmm. Tak má ten Geigerův, Millerův dozimetr. Psal tam, že by měl být poměrně přesný. A naměřil už poprvé, když se trefili do toho zásob ochuceného uranu. A teďka, jak bylo to znova trefení, tak znova naměřil zvýšenou radiaci po vzduchu. Jo, a mainstream a ty to spochybňovali a dělali si z něj srandu. Proto se ptám, jestli jsou tyhle ty přístroje věrohodný. No, samozřejmě každý přístroj se musí po čase zkontrolovat, nicméně nevím, proč by někdo používal přístroj, který je úplně mimo. Mimo, že jo. No. Na druhou stranu, co se týká radiace, ona není všude stejná. Jo, protože máme různé podraží, proudění vzduchu a další věc, takže ono je to proměnlivé. Jiné radiační pozadí je na Příbramsku, jiné je v Praze, jiné je tamhle někde u moře. Každopádně na určitou úroveň se dá časem zvyknout. Jo? Takže to máš i s jinýma druhama znečištění. Já, když jsem co by mladý, nadějný, perspektivní adept nastupoval do Liptovského Mikuláše na vysokou školu, tak jsem přišel z Ústí nad Labem. Ústí nad Labem v té době
průmyslový centrum, Čmoudíky, modrá bílina, fabriky, dvě, jo, modrá bílina se vlévala do Černého Labe a když jsem přišel najednou do tohoto horského prostředí, do Liptovského Mikuláše, tak jsem první týden měl otravu kyslíkem. Opravdu jsem měl zvýšenou teplotu, ležel jsem vytřeštěný oči, co je, a doktor se mi kechtal a říkal, odkud chceš osustit, no, to je normální. To za týden ti to přijde, to je otrava kyslíkem. Jo? Takže prostě už jsem byl zvyklý na to. Takže ono samozřejmě, ten člověk je do určité míry přizpůsobivý. Nicméně, a to je pravda, ochuzený uran se ve velkém plošně používal v Iráku, používal se i v Srbsku a do dneška v těch daných oblastech jsou výrazně vyšší procenta lidí, kteří mají onemocnění onkologického rázu, tak, který prostě statisticky tam nikdy nebyly. Takže já vím, že je spousta odborníků i odborníků v uvozovkách, který to zlehčují. Ono všechno se dá zlehčovat, především to, co nemůžeme ovlivnit, takže když s tím nic nemůžu udělat, tak si z toho aspoň dělám srandu. Ale tohle je příliš vážná věc, která by se takhle řešit neměla. Právě ten Jirka Kobza tam uváděl, že se to měřil, protože se dočetl někde, že Poláci to naměřili taky to zvýšení. Jo? No protože ten mrak z toho prvního 100%, ten já jsem se snažil nějakým způsobem monitorovat, ten šel především nad Polsko. No. Jo? No. Tak jdeme na vaše dotazy, vážení posluchači. Je jich tady hodně. Dobrý večer, pánové. Měl bych dotaz na skvělého hosta ohledně mobilizace, která mi nedává spát. I když jsem čtyřicátník, neboť moje děti mě potřebují. Odvod jsem absolvoval jako student, dostal odklad a krátce po maturitě byla základní vojenská služba zrušena. Já pak šel k dobrovolnému odvodu a dostal modrou knížku, kde stojí, že jsem trvale neschopen služby. Mohlo by mne to před odvodem uchránit, kdyby, nedej bože, došlo ke vstupu České republiky do války? Na to Koller sice říkal, že kromě vojáků a záložáků by byli ohroženou skupinou bývalí profesionální vojáci, ale těch všech celkem moc není. Kdo by vlastně byl potom na řadě? Díky moc a s pozdravem Jiří Odborný, SPD, Třebíč. Tak, Martin měl pravdu. V první řadě půjdou ti, kteří jsou v tom správném věku, to znamená zhruba od těch 20 do 40 let, to znamená na vrcholu svých fyzických a psychických sil, a kteří mají za sebou už určitou praxi v armádě, mají zažitý výcvik. Tak to ty 20 a 40 nemají. No ne, to jsou ty, kteří mají dobrovolné zálohy. Jo, takhle ty, jo, myslíš. Který mají za sebou třeba 3-4 roky odkroucený v armádě a pak odešli. Jo? Takže to jsou lidi, kteří už armádou prošli, mají za sebou základní výcvik, mají i nějaký speciální výcvik a vědí, do čeho jdou. Takže ty půjdou v první pořadí, protože tam ta jejich příprava je nejkratší, nejjednodušší. To jsou ty, kteří půjdou v první pořadí. Bude jich pravděpodobně málo, bude potřeba udělat armádu větší, takže pak se budou brát lidi, kteří v první řadě mají příslušné odbornosti, to znamená, budu potřebovat spoustu řidičů, tak vemu lidi do těch 40 let, kteří jsou kamionáci, kteří profesionální řidiči, jo, bagráci, jeřábníci, co jsou profese, které potřebuju v logistice vojenské, budu je stavit na tyhle ty posty logistický, takže budou dělat to, co umí, akorát je oblíknu do munduru a dám jim základní vojenský výcvik, to znamená, naučím je chodit jednou nohou, pořadově doleva doprava a dvakrát, třikrát si vystřelej ze samopalu, aby věděli, začít toho loket. Jo? Protože stejně jejich hlavní zbraň bude ten jeřáb, bude ten bagr, to jsou tyhle ty profese. Jo? Dál, kuchaři, zdravotníci, to jsou všechno lidi, kteří přestože nemají vojenský výcvik, tak můžou být posláni na tyhle ty odvedení na tyhle ty funkce.
Na odvedení určitě v první řadě budou, jak jsem říkal, to jsou ty doktoři a tyhle ty věci, budou to ajťáci, protože dneska je ta automatizace i v armádě výrazně šla dopředu, takže ty budou zabezpečovat tyhle ty profese, takže v podstatě tahle ta, řekněme, týlová složka, ta se bude naplňovat bez ohledu na to, jestli ten člověk umí střílet nebo ne. Ale nicméně, protože půjde do uniformy, tak bude muset projít tím základním výcvikem, bude se muset naučit, jak se zachází se zbraní. Jo, ten základní výcvik bude muset dostat. Protože tam jde především o tom, že se ty lidi musí naučit poslouchat. Jo? Taky, aby se nepostřelili navzájem. Aby se nepostřelili navzájem. Ale ta pořadová příprava je na to, aby se ty lidi naučili fungovat na povel. Ano, ano, ne, že někdo zařve k zemi a on začne a proč. Jo? Ano, ano. Tak jako to nejde. Takže to jsou tyhle ty profese, ty budou 100%. No a pak bude potřeba nakrmit ty základní, to znamená ty střelecké jednotky, to jsou opravdu ti pěšáci, ten kanonenfutr. A tam se budou brát lidi především teda těch mladších ročníků, od těch 20 let nahoru, kteří nejsou zařaditelní do těch exponovaných specializovaných funkcí. A tam samozřejmě se musí počítat s tím, že tak půl roku se s nima bude muset mlátit vozem, aby z nich něco bylo. To je v tom lepším případě. Samozřejmě, když dojde k takovému presu, jako momentálně je na Ukrajině, kdy prostě ten kanonenfutr chybí, tak se dá zkracený výcvik a když to přeženu, tak se mu dá i dřeviny samopal, protože škoda mu dávat za 100 000 kulmet do ruky, když stejně s ním odejde akorát 20 kilometrů nebo kolik a v životě to nepoužije. Právě já jsem četl, že ty branci na Ukrajině procházejí 14-denním intenzivním výcvikem. Ale vem si, že všichni, co jsou na Ukrajině, protože na Ukrajině nebyla zrušena vojenská základní služba, tak mají za sebou 2 roky vojenské základní služby. V tom je jejich obrovská výhoda a to je to, co vykřikuju já a spousta dalších lidí, kteří to trošku do toho vidí. Proč je tady 100 000 Ukrajinců, kteří mají za sebou 2 roky vojny a jsou tady chráněni a místo nich se chtějí posílat na Ukrajinu naši kluci, kteří vůbec to v ruce nedrželi. Ano. A to, že to v ruce nedrželi, to je věc, kterou já a mý lidé kritizujeme už oficiálně 10 let. A proto jsme byli očerňováni a dělali z nás Bůh ví co, protože muž tohle to cítíme v podstatě od 14. roku, že je to průser a že republika by se měla bránit a že lidé nejsou připraveni, úmyslně nejsou připraveni. A teď najednou tyhle ty nepřipravení lidi, oni chtějí hnát do války, to je nesmysl. Ano, ano. Jdeme dál? Jdeme dál. Zajímavý dotaz. Zdravím. Na internetu rezonuje téma Milada Horáková. Mhm. Antonín Baudiš mladší i na YouTube vyjádřil svůj názor, že Milada Horáková nebyla popravená a žila v USA. Myslíte si, že by to mohla být pravda? Děkuji, Petr z Norska. Petře, nejsem, jak se tomu říká, věštec, nejsem ani prognostik a nejsem ani senzibil, takže na tuto otázku plnou vahou své existence nemohu odpovědět. Tonda Baudiš je astrolog, je to člověk, který umí dávat různé věci dohromady, má i díky svému postavení různé informace, které třeba my nemáme, takže pak dochází k takovýmto závěrům. Já to nevím. Já o Miladě Horákové akorát vím, že v tomto režimu se z ní dělá světice a taky vím, že myslím Pavel se setkal s její vnučkou, která, nebo dcerou, která říkala takový zajímavý věci, že
Horáková zůstala, mohla odejít z Československa, ale neodešla, protože chtěla předávat informace na západ. Jinýma slovama, zůstali tady proto, aby spolupracovala s cizí rozvědkou. Já se jako to... já na to koukám z vojenského hlediska. Kladu otázku, jo? Zarazilo mě to, protože na jednu stranu se z ní dělá ikona a teď vlastně její vlastní rodina na ní proflákla takovouhle informaci, která vůbec do toho obrazu, jaký je kolem ní udělán, vůbec nesedí. Takže dvě věci k tomu. Za prvé jsem viděl materiál, který napsal Bukvoj, který popisoval činnost ty paní Milady Horákové, která opravdu spolupracovala a byla napojená na tu západní rozvědku prej. A za druhý já jsem viděl nějaké fotky z historických dokumentů, která z toho soudu, kde ona odcházela po tom trestu smrti. Nicméně z té samotné popravy žádné materiály nejsou, aspoň já jsem je neviděl. I když jsem se někde dočetl, že existují z dokumentární nějaké záběry těch popravovaných, ale zdá se mi to trošku přitažené za vlasy, protože na světě se nic neutají. A jestli by opravdu žila ve Spojených státech, tak mi neříkejte, že by se za minulého režimu tato informace nedostala na veřejnost. Já si taky myslím. Tomáš, to samé jako s Prigožinem. Někteří lidi vykřikují, že Prigožin v tom letadle nebyl a že žije. A víš, ono, když je někdo významnou společenskou postavou, tak se kolem něho potom začaly vytvářet legendy. Přesně tak, Tomáš, to samé, jako že se říkalo celý let, asi to pamatuju, když umřel Elvis Presley, že neumřel, že žije tajně, že nechce už vystupovat a takovýhle věci, že ztratil hlas. Samozřejmě, to je vždycky. A že odešel k mimozemšťanům. A to bylo taky tak, že odešel k mimozemšťanům. Ano. Tak další dotaz, myslím, že je racionálnější. Zdravím, je to tak. Republika, Uhrík, Naozaj, Popierajú, SNP, teraz se ale vykrucajú. Popierajú aj holokaust a hovoria, že sa nebudú vyjadrovať, lebo nie sú historici. Oni se ani nešli poklonit padlým. S pozdravou Peter z Trnavy. A nejenom to, pane Petere z Trnavy, jak tady říkal Peter, váš jmenovat Marček, tak oni mu, když byli ještě v té straně, tak mu zakazovali, aby dal pomník těm padlým Rudoarmějcům a aby dal kytici k památníku Slovenského národního povstání. Musel zakazovat, tady to říkal. Jo. A Peťo, jsem rád, že prostě jste tohle to napsal, protože je třeba fakta, která proběhla, udržovat v paměti národa, protože pokud se neudržují, tak je národ nucen tyhle ty věci zopakovat. Ano, přesně tak. Národ, který si nepamatuje vlastní historii, jí bude muset prožít znovu. A já bych to nechtěl. Já taky ne. Tak jdeme dál. Hezký večer, pánové. Mám dotaz na pana hosta. Proč ruská armáda se svým potenciálem už není někde u Kyjeva, ale vlastně se brání na Donbase? Děkuji za odpověď a díky za fajn pořad. Petr z Frýdku. Další Peťa. Peťo, ruská armáda nestojí proti ukrajinské armádě. Ruská armáda stojí proti armádám NATO. A aby mohla pohnout se směrem na západ, tak ten prostor se musí vyčistit. Ten prostor zatím není vyčištěný, protože zatím pořád v Evropě je dostatek zbraní a zbraní dost, řekněme, moderních a účinných na to. Takže je třeba vyčerpat, v podstatě jako vysavač, odsát tu techniku a ty vycvičené jednotky, aby se rozbily o ruskou velmi dobře postavenou obranu, zdecimovat je a ona jim klesne morálka, samozřejmě, když se doplnějí, tak klesne i vycvičenost, musí se přezbrojit, je to spousta komplikací a až teda se vyčerpá tyhle ty technické
možnosti a lidské možnosti ukrajinské armády a armád, které jsou různým způsobem do tohoto konfliktu zapojeny, tak až pak se ruská armáda může pohnout. Je třeba si uvědomit, že v útoku vždycky ten, kdo útočí, má vyšší ztráty. Takže Rusko, aby nemělo ztráty, protože on si váží každého svého vojáka, protože si spočítáte počet lidí v Evropě, počet lidí ve Spojených státech a počet lidí v Rusku, tak to Rusko v podstatě projíždí na tuhletu statistiku. Takže oni, než někam pošlou nohu svého vojáka, tak v podstatě chtějí, aby to území bylo vyčištěno. A já jsem si dočetl dokonce před časem na českém mainstreamu, Ivane, že Západ nestačí celých těch 50 států, včetně České republiky a Slovenska, nestačí vyrábět dělostřelecké náboje pro Ukrajince v dostatečném množství. Američané si stěžují, že Ukrajinci střílí strašně moc rychle, takže nemají náboje. A spočítali tam, v tom článku jsem se dočetl, že ruská strana obnovila udržované, zakonzervované muniční továrny za Uralem, které tam udržovala od druhé války, a že vyrábějí dvakrát tolik nábojů, mluvil se konkrétně o dělostřeleckých, nežli z těch 50 států, který, proti kterým bojuje. Ano, největší spotřeba je u toho kalibru 155 mm. Ano, 155. A Rusko díky své obratné zahraniční politice teďkonc získá spoustu této munice ze Severní Koreje, protože Severní Korea má spoustu munice, které už končí životnost. Sice to není munice, která je takzvaně inteligentní, není tak přesná, nicméně pořád je to munice, která se dá použít. Takže jim se pomůže vyskladnit tyhle ty sklady. Mluví se i o tom, že 500 000 dobrovolníků z Koreje by se mohlo zúčastnit ukrajinského tažení. Takže tohle to všechno mění ty počty, které tam prostě jsou. A počkejme si na říjen. Zatím to vypadá, že říjen bude opravdu rudý. Mě poslala včera, převčírem, naše posluchačka Anna Matije z Texasu zprávu, jestli máme informace o tom, že v Americe se traduje, nebo se tam píše, mluví, že v říjnu má lidstvo očekávat v říjnu, nebo v horším případě do konce roku, velmi zásadní věc, která se nebude lidem líbit. Nebylo by to možno to, že by mohla být konečně ukončena nějakým způsobem ta ukrajinská válka, kde umírají statisíce lidí? Nebude se to lidem líbit, takže nebude ukončena, bude prohloubena. Ano, nebude se to lidem líbit. No, na druhou stranu, já jsem zase četl na jiný téma, že tady máme, a to psal náš mainstream, že nás na podzim čeká šílený, velmi smrtelný covid, jo, a že teda se musí nakoupit nějaké ochranné látky, že se budeme muset nechat očkovat, protože se za několik miliard dávek proti covidu, který lidi si nenechali dát, tak se muselo vylejt nebo zlikvidovat. Tak já se domnívám, jestli náhodou ta informace se netýká tohohle toho šílenství covidového. Co se týká covidového šílenství, můj osobní názor je takový, že tak jako začátek speciální vojenské operace na Ukrajině ukončil covid před těma dvouma rukama, ukončil ho, tak ten rudý říjen, který pravděpodobně se chystá, nicméně nevím, jestli bude lidi jako jo, netáhejte mi to, nevím, já těm jednotkám nevelím. Takže vytvoří takové podmínky, že právě budou potřebovat, aby jsme fungovali, tím pádem nás nebudou moc týrat covidem, protože covid kromě jiného znamenal obrovský pokles průmyslové výroby, který momentálně si na to, teda Evropská unie, no ale Evropská unie je ekonomický podklad pod NATO, si to nemůže dovolit.
No, to je pravda, protože já jsem se zase dočet na mainstreamu, že v Německu jsou teda velký bouře lidí, a on to říkal z nějaký teda, který tam žije, takže jakmile Němci jsou poslušní, dotukuj se jim nešáne na peníze. Teď se jim šáno na peníze, protože německý průmysl má pokles díky tomu všemu, co se tady děje s těma energiema, se všema těma sankcema o 30%, a dokonce některé německé firmy utíkají do Ameriky. Utíkají do Ameriky a do jiných států, takže opravdu ta Evropa jde ekonomicky do kopru. Ano. Tak máme tady další dotaz. Dobrý večer, vážený pane Kapole a vážený pane Kratochvíle. Chtěl bych vás požádat o názor na otázku ukončení vyzbrojování ze strany Polska a konec financování USA. Vím, že nemáte věšteckou kouli, ale jen názor. Mám toho už dost. Vše nám sděluji, jak s námi naloží, a my nic, myslím tím 70% České republiky. A my nic jako na to. Děkuji. Přeji zdraví vám i posluchačům, s pozdravem Martin Československý. Tak Ivane, tvůj názor na ukončení vyzbrojování ze strany Polska a dalších států a konec financování z USA. Rozkol polsko-ukrajinský je vážný. Je vážný, a je to proto, že Polsko v podstatě na rozdíl od nás, kdy my jsme vstupem do Evropské unie nezískali vůbec nic, ale prodělali jsme všechno, včetně kalhot, tak Poláci si vymohli obrovské ústupky, co se týká zemědělství. A my, když jsme vstupovali do Evropské unie, tak 60% dotací Evropské unie šlo do zemědělství. 60% dotací zemědělských šlo do Francie. Na ty francouzské rodinné farmičky, francouzský sejr, jo, prostě tyhle ty vyhlášené speciality, děkuju. A Polsko si vymohlo obrovské dotace a úlevy, takže Polsko v podstatě vytlačilo tady z toho segmentu Francii na druhé místo a postavilo se na první místo ní. To znamená, oni svoji zemědělskou produkci v podstatě je to pravda, zaplavili Evropu. A teď se chystá to, že v případě, že by Ukrajině se povolilo to, co chce, tak by Polsko bylo odstrčeno úplně někam do pryč a její místo Polska by zaujala Ukrajina, která ani není v Evropské unii. Jo? Takže stát mimo Evropskou unii by v podstatě zlikvidoval pozici Polska jako státu Evropské unie. Což se Polákům samozřejmě nelíbí, takže po poští zemědělci se bouří. To je za A. Za B. Díky těm penězům, které šlo ze zemědělství, si mohlo Polsko dovolit vybudovat si silnou a moderně vyzbrojenou armádu. Jedna z největších v Evropě. Jedna z největších armád. A ona stojí v podstatě na penězích tady odsaď. Takže pokud by přišli o tenhle ten zdroj, tak ta armáda by v podstatě sežrala Polsko jako takové. Jo? Neměli by z čeho krmit, neměli by z čeho dělat její další modernizaci. No, což se jim samozřejmě nelíbí. Nehledě na to, že teď už tady jdeme do dějin, jsou tady nějaké polské choutky na Lvov a vůbec tohleto okolí. Takže ten velký kamaráčov, který byl mezi Dudou a Zelenským, byl o tom, že Zelenský slíbil Dudovi, že mu ty západní části Ukrajiny v podstatě přenechá, že vytvoří společné vojenské jednotky, které budou působit na těle těch území. Ale on už to udělal. Oni mají společné brigády, no. Ale mělo to být masové, s tím, že Zelenský by si vlastně odčerpal čas svých jednotek a mohl je použít na východě. Nepovedlo se mu to 100% právě, protože zase Ukrajinci z Lvova a tady odsaď, ta averze Poláků, která je vůči ním, tak oni mají averzi vůči Polákům, takže ty se začali silně stavět proti tomu. Takže to jsou
To prostě nemohlo, tyhle ty líbánky nemohly dlouho vydržet a ani nevydržely. Tak ono to spustilo to, že Polsko, Slovensko, Maďarsko, Česko ne, zakázalo dovoz ukrajinského obilí. A udělali dobře. Protože to obilí nesplňuje hygienické normy stanovené Evropskou unií. A to právě Zelenskýho tak namíchlo, že se pustil do Polska, no a Duda pohrozil, že při stejném takovém postoji by Polsko nemuselo plnit své závazky na dodávání zbraní. No samozřejmě, protože pozice Polska v Evropské unii byla ohrožena. Nehledě na to, že když si to vememe, tak ta pšeničná válka začala ještě před sklizní. To znamená, oni, Ukrajinci, začali cpát do Evropy ne obilí, ale ty zbytky, které byly ještě v těch silech, to, jak, nevím, jak se to řekne slušně, které prostě normálně jdou do spaloven, jo, ne, to jsou už v podstatě ty zbytky dole, takový ten pšeničný prach a to, co se normálně vyhazuje a spaluje, a oni to v podstatě honili do Evropy. Nehledě na to, že v Evropě máme nějaké předpisy, které se musí dodržovat a oni to nedodrží. První, co takový je GMO například. Jo? Tam byly toho obrovské spousty. No a proč ta Ukrajina je takhle prosazovaná do té Evropy? Zase, když se na to koukneme z boku, tak zjistíme, že vlastně to ukrajinské obilí už dávno není ukrajinské. Tak. Že v podstatě je to ukrajinské obilí jenom proto, že je to obilí z Ukrajiny. Vyrostlo. Že vyrostlo na Ukrajině, ale je to majetek koncernů především amerických. Takže ty se Zelenský loboval právě za ty Američany, ty si můžu doplnit, kvůli tomu, aby jejím Američani hradili ty válečné a posílali zbraně a tak dále. Tak. Takže to je odpověď na tu otázku. My si vezmeme sluchátka, protože tady máme telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady vás Moravy, já vás zdravím. Já vás taky. Zdravím pana Kapala i pana Kratochvíla. Dobrý večer. A já mám takovej dotaz, co říkáte na tu, a je to na vás oba, na tu aktivitu pana Šlachty, teď si nejsem jistá, jestli Šlachta, že se spojil s panem Tlustým a vlastně chtějí, aby vláda řekla, na základě jakých zákonů dávají naše peníze Ukrajině. Já teda to velice vítám, protože musím říct, že informace pana Janka, který byl u vás, pan Janko, tak mě velice rozčilo, když vlastně říkal, že USA všechny ty zbraně dává Ukrajině na dluh a platí to máme my jako členské státy EU. Takže jsem se vás chtěla na toto zeptat. Děkuju vám za pořád a budu poslouchat z rádia. Ano? Ano. Tak se mějte. Naschledanou. Naschledanou. Tak Ivane, nejdřív ty. No co se týká ekonomiky, že bych já měl doplňovat Karla Janka, tak to v žádném případě. Tímto pozdravu Karla, protože jsem ho dlouho neviděl. Jo, mám tě pozdravovat taky. A co se týká tohoto, je to velmi jednoduché. Americkým koncernům je jednoznačně známo, že Ukrajina už dlouho nebude. A všechny tyhle ty úvěry, tak jak jsou anglosasové zvyklí, to nejsou dary, přestože je to tak prezentováno. To jsou všechno půjčky. Jo? Teď si uvědomte, že naši letci, kteří bojovali za Velkou Británii a umírali za obranu Velké Británie, tak za to, že mohli létat a bránit Velkou Británii a pěšáci v Tobruku, za to, že mohli bojovat za zájmy Velké Británie, tak československá vláda musela Velké Británii platit, místo aby to bylo naopak. Tak samozřejmě oni všechno tohleto, co tam takzvaně dávají, tak chtějí dostat zpátky, protože vědí, že z Ukrajiny to nedostanou v žádném případě, protože buď to, co zbyde z Ukrajiny, pokud něco zbyde, tak to bude absolutně neschopné a ekonomicky nefunkční, takže potřebují mít záruku za to, že ty peníze se jim vrátí.
Takže jsou tady záruky vlády České republiky, záruky vlády Slovenska, že všechny tyhle ty věci se vrátí. Takže ano, opravdu to budou platit naše děti a vnoučata podle představy těch, kteří tyhle ty zelené papírky na Ukrajinu posílají. Ale oni to nejsou státy Evropské unie, ale především NATO, protože tam v těch nějakých smlouvách u toho NATO je, že je to kolektivní obrana, to znamená kolektivní odpovědnost, kolektivní placení. Jo? A ty Američani to dělají tak, že oni jim tam ty zbraně si se dodávají na dluh, ale protože vědí, že to nedostanou, tak si za to zabírají půdu. Teď jsou tady informace o tom, že dokonce tam Ukrajina tam má velmi dobrou ornou půdu. Tam je 70 cm až 1 metr kvalitní, nejkvalitnější černozemě a oni odbagrovávají a vozejí si to do Spojených států. Tohle už dělal Hitler. Jo, ale jo, takže samozřejmě my to bude, protože Evropská unie je pod skokem Spojených států, tak ta na to musela si vzít kvůli válce na Ukrajině ten obrovský úměr 730 miliard euro, za který ručíme všechny státy, podle počtu obyvatel, tak ručí všechny státy Evropské unie. Takže ano, budeme to platit my. Budeme to platit my, protože oni tu půdu dlouho odvážet nebudou, protože jim to prostě ti, kteří na té půdě budou, už jim to pak nedovolí. A jenom odpověď ještě na Martina Československého, kdy skončí financování USA. Uvědomte si jednu věc, že nikdo si nebude zabíjet slepici, která nenasnáší zlatý vejce. Válka na Ukrajině je pro americký zbrojní průmysl tou zlatou slepicí, nebo slepicí se zlatými vejci, protože oni potřebují vyrábět a vyrábí na 100% pro potřeby tohoto válčiště. Takže pokud se nedostane do prezidentského úřadu příští rok Donald Trump, ale bude tam nějaký jiný, a já se obávám, že lidi si dělají velké naděje s tím, že se do toho chce zapojit i Kennedy mladý, Robert, tak je to demokrat a všichni demokrati musí poslouchat Deep State, protože Deep State stvořil demokratickou stranu, takže pokud se nestane prezidentem Spojených států Donald Trump, ale někdo jiný, tak ty dodávky Spojených států tam budou pokračovat, protože v podstatě teď jsme si vysvětlili s Ivanem, že to těm státům, Spojeným státům, budeme jako členský státy na to platit my. Jo. A o to jim šlo. Američanům, no. Jako vždy. Tak, jdeme na další. Dobrý večer oběma. Velice dobrý pořad, akorát nesouhlasím s vyjádřením pana Kapala o 68. Včera nám to vysvětloval váš slovenský host, než jsem četl rozsáhlé pojednání o 68. Okupace to nebyla, byla to nutnost a prakticky pomoc. Jinak bychom byli odepsaní o 20 let dříve. Prakticky se tu chystal Majdán jako na Ukrajině. Pěkný večer, přeji Pepa z Ostravy. Pepo z Ostravy, zřejmě mě málo posloucháte. Já jsem několikrát tady opakoval, že v době v 68. roce jsme to všichni cítili, protože jsme neměli informace. Já jsem ty informace, a opakuju to tady už asi po 50., dostal po 90. roce, když jsem se dostal k těm materiálům ze 68. roku. A opakovaně tady jsem prohlašoval, že jsem změnil 100% názor, protože jsme opravdu získali tím 21. srpnem 68 20 let klidného života. 20 let klidného života. Navíc, a to jsem tady taky říkal, já jenom jsem tady dneska s Ivanem vyprávěl mý zážitky toho 21. a mý pocity k Rusům ke všem těm státům Varšavské smlouvy, které jsme měli tehdy. Jestli jste to nezažil, jestli já po vás nikdy nikdo nestřílel, tak tomu nemůžete rozumět. Jo? Ale já jsem ležel na té dlažbě a bylo mokro, protože pršelo, a nad hlavou mi lítaly kulky ze kulometu z tanku.
tak se nedivte, že jsem je, ale změnil jsem názor, když jsem se dozvěděl ty informace. A druhá věc ještě. Na rozdíl od 89. roku jsme tady měli ruskou armádu. Já jsem bydlel 12 kilometrů od největšího sousedění ruských vojsk v Milovicích, tak jsem bydlel ve Staré Boleslavi. A kromě začátku, kdy se tam stěhovali, tak jsem o nich nevěděl. Jo, nevěděl jsem o nich, protože jsem s nima nekšeftoval, jako spousta lidí od nás tam jezdila kšeftovat s těmi Rusy. Ale nechali nám všechny fabriky, nechali nás o sobě sami rozhodovat. Nikdo se do nás nemontoval, nikdo nás neokrádal. Proto tvrdím, že díky 21. srpnu, po informacích, které jsem získal, jsme dostali 20 let klidu. Tak chce to jenom pořádně poslouchat. Já jsem hovořil o pocitech z 21. srpna a blízkých dní, když tady na nás lítali koule. Dobře jsi se nastartoval. No ne, no, protože mě to může vytočit, když já to tady říkám opakovaně. Jsou některé věci, které budeme říkat ještě hodně dlouho. Přesně tak. Jo, a navíc ještě jedna věc tady k tomuhle tomu. My jsme v 89. roce po těch letech okupace, takzvané, jak oni to říkali, já používám termín, který se tehdy, teďka říká o tom, my jsme tehdy se říkalo oficiálně dočasné umístění vojsk Sovětského svazu, tak my jsme v 89. roce patřili mezi 10 nejvyspělejších průmyslových zemí světa. Ano. My jsme patřili mezi 5 nejvyspělejších zdravotnických zemí světa. Mezi 5 nejvyspělejších zemí světa, co se týče školství, výuky, zemědělství. A kde jsme teď? A opakovaně jsem říkal, že lituju, že jsem se podílel v 89. roce na změně režimu. Kdybych býval tušil, kam až to dovede, tak bych těma klíčema určitě necinkal. Jdeme dál. Dobrý den, pane Kratochvíle. Jaké jsou úspěchy ukrajinské armády v současné ofenzivě? Čeho dosáhla? S pozdravem, Mirek. Ukrajinská armáda dosáhla toho, že v podstatě přestala existovat. Já jsem ale čet, že dobili nějakou vesnici, postoupili o 12 kilometrů. Ano. Prorazili tak první linii obrany ruské armády. To jsem čet. Jo. Vesnice Rabotino, díky tomu, že tam tudy procházela spousta útoků, a to i tu útoků typu první světové války, to znamená, že tam nahnali chlapy bez jakékoliv podpory tanků za situace, kdy nemají vzdušnou převahu, někdy i bez podpory dělostřelectva, tak dosáhli toho, že kolem Rabotina bude příští rok nejúrodnější půda na světě. A bohužel jsou i taková videa, která jsou natáčena z ruské strany, že po té, co prošly 2-3 vlny, tak se objevily ty tzv. Zabezpečovací jednotky, většinou jsou to Azov a tyhle ty, co jsou na těch mapičkách označovány ne trojzubcem, ale hákovým křížem. A protože je složité ty lidi tam odsaď dostávat, tak je tam normálně tam likvidovali. Likvidovali. Aby náhodou si nedostali do zajetí, protože v současné době je pravda, že to je úsek od úseku, podle toho, jaké tam stojí útvary, tak odcházejí ukrajinští vojáci do ruského zajetí tím, že zamávají na kvadrokoptéru prostě tílkem nebo něčím, my se chceme vdát, zavolají na frekvenci, která
je dostatečně známá, je tam rozhazovaná propagačníma letákama z ruské strany, zavolejte na tuhle frekvenci, řekněte, kde jste, že se vzdáváte a my si pro vás dojdeme. Je to šance, jak přežít, využívají toho nejenom jednotlivci, ale i jednotky. Jinak, co se týče té války, tak opravdu ona v současné době je poziční válkou. Víceméně poziční. Ta fronta se nehejbá. A co se týká tam dobytí, ano, kolem toho Rabotina, to je směr na Tokmak, tam došlo k tomu, že prostě Rabotino bylo úplně srovnáno se zemí, takže ty okopy, které tam byly, že nyní je připraveny jako předpolí první linie, tak už byly v podstatě zasypaný, srovnaný, takže než tam nechat umírat vlastní vojáky, tak se stáhli na tu první linii. Každopádně ve směru na Tokmak, protože se vědělo, že to je strategický směr, byly vybudovány tři linie a ani ta první ještě nebyla protržena. Tohle to bylo předpolí, to, o čem se tak hodně mluvilo a válčilo. Tak vážení přátelé, máme 9:00. Já se omlouvám, že jsme se na všechny, že se na všechno nedostalo. Příště budeme muset asi to udělat tím, že ty dotazy začneme brát už v první hodině, aby se odpověděli. Protože Ivan musí teďka, ho nemohu rychle utíkat. Nemusí. Tím, že otevřeli ten případ znova, ano, ten můj, ano, že začali to znova vyšetřovat, ano, tak státní zástupce, který pravděpodobně pod tlakem mediálním, kdy jsme zahovali a končili všechno naše vysílání tím, že jak musím na večerku a jak musím k nita domů, tak mi večerku zrušil. Nicméně tím, že se mi zrušila večerka, tak musím častěji docházet na propagační službu, ukazovat se a zpovídat se z toho, jak důchodce žije v České republice. Tak to mě těší, Ivane, protože já jsem měl vždycky hrůzu, aby se něco někdy na silnici nepřihodilo nepříjemného a bouračka nějaká nebo něco takového a aby to stihnul. Jo. No nicméně samozřejmě občas mi zazvoní neznámé číslo v telefonu, když se telefon dlouho nehejbe a takže pod kontrolou jsem stále. Jasný. Já ti můžu říct, že mi se taky občas ozve na mým soukromým telefonu. Tady ne, tady na tom služebním se mi to teda redaktivně se mi to neozvalo zatím. Ale na tom mým soukromým se mi opět obyčejně párkrát ozve utajené číslo. Jo, ale já to neberu. Já se s lidma, kterých nevím, z kterého čísla volají, tak to neberu. Ale co se mi stalo, představ si, mně přišla SMS-ka v 12:30 v noci, to jsem se dověděl potom druhý den, je to už nějaký čas, a tam bylo napsáno, že mám na mě exekuci, že jsem nezaplatil 7300 a že mám si rozkliknout HTTP. Jo, jasně, no. No a tak jsem říkal, Soně, hele, to je nějaká blbost, já nikomu nic nedlužím. Kdyby bylo něco takového, tak to v první řadě, než se dělá exekuce, tak oni to chtějí dostat. 7300 zase nejsou tak strašné peníze. A Soně říkal, no tak se tam podívej na internetu, na ty exekuce, na to já pán, proč bych se díval, když vím, že se nikomu nedlužím. Člověče, představ si, že za 2 dny na Seznam zprávách dotiskli přesně to znění doslova a do písmene té SMSky. Nějaký lumpové prostě posílají. A kdybych na to kliknul, tak přijdu o veliký peníze. No. Jo, že toto. Takže prosím vás, nevěřte těmto zprávám. Nikdo nebude dávat příkaz k nějaké exekuci nebo k jakémukoliv úřednímu jednání po SMSkách. To je nesmysl. Takže jenom jsem chtěl říct, že neberu skválně tyhle ty neznámé čísla, utajené čísla už vůbec ne. Tak, vážení přátelé, Ivane, díky, že jsi si na nás udělal čas. Rádo se stalo. Já se zase za nějaký čas ozvu, že si popovídáme. No a s vámi se, vážení přátelé, loučím, přeju vám krásný svátek svatého Václava. A zítra od 19 hodin jsem domluvený s panem Jindřichem Reichlem, že si tady budeme povídat
nejenom o té demonstraci, která byla velmi důležitá a velmi úspěšná, bylo tam 100 000 lidí, ale i o programových cílech a o směřování strany pro a tak vůbec. Takže zítra od 19 hodin by tady měl být, mám to domluveno, slíbeno, pan Jindřich Reichl. Ode mě je to všechno, přeju dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, my jsme tedy skončili, no a pustíme si něco veselého, když jsme měli takové, co říkáš, Ivane, když jsme měli takové nevábné téma. Takže Jožin z Bažin a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.